Ahoj, vítejte u soutěže o tento DVD přehrávač. Možná ho špatně vidíte kvůli sluníčku, ale to je jedno. Vám řeknu pravidla. První pravidlo, lajknout tohle video. Druhé pravidlo, mít u mě odběr. Třetí pravidlo, přidat si mě na Facebooku do přátel. Budete to mít v popisku videa. Přidáte si mě do přátel, já se budu každý den do konce soutěže, který bude v pátek, se budu koukat na přátelé. A kdyby jste právě chtěli vysoutěžit, tak se vás přidám, samozřejmě, a kdybyste náhodou chtěli soutěžit, tak já mám Facebook i na mobilu, takže to mi můžete psát non-stop. Takže, kdybych tam náhodou nebyl, tak mi napište na mobil. A napíšete mi vaše jméno na YouTube. A já vám odepíšu OK. Pokud vám tohle neodepíšu, tak tam nejsem já. Že je trojnásobná částka, než na který se domluvili. Další velký problém v časovém presu, který na těch akcích vzniká. A čtvrtá podmínka a poslední podmínka, napíšete do komentu: chci DVD přehrávač od Davida. A proč byste ho měli dostat zrovna vy? Tento DVD přehrávač má cenu 2000 korun. Tak soutěžte. Soutěž bude trvat do tohoto pátku. To bude asi vše. Čau.